Če, ty pičo, to je jak želé ze školní družiny. Co bylo jako desert po obědě? Čet, reálně, čet, já jsem viděl. S těmahle stehnama by byla schopná zlomit vás, hrochovi v zoo. Co ti jebe? Teplota PS5-ky stoupá. To není jenom teplota PS5. Ty vole, já bych... Moment, já u toho gameplay nebudu stát na kameře radši.